vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Marie Terezie byla po kněžně Libuši teprve druhou ženou v čele českého státu a taky zatím poslední. Císař Karel VI. Neměl mužského potomka. Proto dojednal o ostatních kolegů panovníků podporu nástupnictví i v ženské linii. Všichni slíbili a časem i podepsali takzvanou pragmatickou sankci. A tohle je budoucí císařovna Marie Terezie. Marie Terezie usedla na trůn ve svých 23 letech a na vládnutí nebyla vůbec připravena. V okamžiku, kdy Karel VI. Zemřel, byla pragmatická sankce zapomenuta. Na Rakousko se vrhli Prusové a Bavoři, pozadu nezůstali ani Španělé, Francouzi či Italové. Tak začala válka o dědictví rakouské, jejíž značná část probíhala v Čechách. Marie Terezie se rychle učila. Ve válce, která vypadala předem ztracená, si vedla nečekaně dobře. A přitom ještě stačila porodit a vychovat 16 dětí. Stáhněte vojsko ze Slezska! Necucej si palec! Generál Laudon zaútočí u Dobašova! Neber se střekachničku! Česká šlechta podpořila bavorského kurfiřta Karla Albrechta, který se prohlásil českým králem. Sláva novému českému králi! Ať je král! Stavové tak projevili stejně malou politickou prozíravost jako v roce 1620. Ale Marie Terezie, na rozdíl od svého prapradědečka, tentokrát nikoho nepopravila. Sláva české královně! Ať je královna! Ať je královna! Tak konečně máme po válce a já můžu začít s reformami. A z vás, děti, budou princové a princezny pro celou Evropu. Asi se ani nedivíte, že se Marie Terezii později začalo říkat tchýně Evropy.